os cheerleaders groups or cheerleader kolegy. A předposlední vystoupení v této kategorii ještě možné. Do zvykované přestávky nám zbývá šest vystoupení kategorie Doubles Freestyle from You, Groups of All of Junior Elite a dvě vystoupení v kategorii Doubles Jazz Senior. Bylo by dobré, kdyby se nám v zákulisí začali tady chystat Jazz Flamingos, Health Killer Queens, Kelly Group a Anetka a Benjela. Eagles, Cheetahs, Little Eagles, Anetku a Berču!